Nejenom prací je člověk živ. To si asi nejčastěji říkáme po náročném dni, kdy si potřebujeme odpočinout. Prostě trochu dobít baterky. Zvlášť, když u nás v kraji máme nepřeberné množství možností. A navíc jsou nedaleko. Cesta z města do přírody, z jakéhokoliv místa v kraji trvá opravdu jen pár minut. Ale není to jenom příroda. Zvlněné karpatské vrcholky Javorníku a malebné valašské kopečky. Můžeme se také vydat za kulturou nebo poznáváním historie. Zlínský kraj je nevyčerpatelným zdrojem příležitostí. Od hradů a zámků, přes kulturní nabídku až po sportovní zázemí z akvaparky nebo třeba golfovými hřišti. Sportu už se věnuju dlouho, je mi 49, začal jsem někdy v 10-11 letech veslováním. Na kole úplně nejradši trénuju tady v lesích, jsme sice kilometr od Zlína, ale vypadá to tady jak někde na horách. Když chci něco lehčího na rovině, vyjedu s dcerou na cyklostezku. Je to tady dostatečně pestré na to, aby člověk nemusel během 14 dnů jet dvakrát stejnou trasu. Překvapilo mě, že pro takové oblasti existují indikátory, které sledují třeba výdaje na kulturu a další data. A víte, jak z těch čísel vychází Zlínský kraj? Výborně. Hlavní indikátor pak může hlásit. S nabídkou možností kulturního a sportovního vyžití jsou obyvatelé Zlínského kraje spokojení. Možná je to i proto, že zde máme vysoký počet osob sdružených ve volnočasových organizacích a spolcích. My se tu totiž setkáváme a družíme rádi.